Zase se mi tady nashromáždil takový ten elektronický odpad, tak jsem se vydal to hodit do toho kontejneru s elektronikou a někdo tam prostě nechal hozený akumulátor od notebooku. No tak říkám, no tak co? Já vím, co tam je, že jo? Jsou tam 1850, tak si to vemu domů, kuchnu to, ať vidím, v jakém jsou stavu a případně mě třeba nějaká zůstane, pokud budou nějaký z toho dobrý, že jo? Takže se na to mrknem, je to teda značka Asus, jo, označení battery packu je A41-X550A, mělo by to mít 14,4 V a 3 Ah, 44 Wh, jo. Vypadá celkem zachovale, nechce se mi hledat stáří toho akumulátoru, asi bychom to někde vyčetli, nebo já vám to ukážu a vy určitě budete vědět. Nebo někdo si třeba všimne, nebo bude vědět, z jakého toho je roku, já to tady teďka nevidím. No a jdeme se teda podívat do vnitřku. Tak zkusím ještě změřit napětí. Takže tady vidím plus minus, a když je to takhle krásně jednoduše označený, že jo, pro blbce. Tak zkusím změřit, jestli tam je nějaký napětí, jestli se tam dostanu. Těžko, těžko a nežko. Ale jo, podařilo se mi to ještě při troše dobré vůle si tady ještě propíchnu prsty. Nebo ruku. Ale vypadá to, že to je teda úplně mrtvý. Že to je úplně dead, pokud se nastavený multimetr mám správně, takže to vypadá, že to je sakra úplně mrtvý, uvidíme. Jo, takže opakují znovu, i když se tváří, když nevím, nejsem si jistý, jestli jsem to změřil, nezměřil, tak předpokládám vždy, že ta baterka je nabitá a je to nebezpečný, jo, i takhle otvírat, takže rozhodně nedoporučuji mě napodobovat a když už, tak si vezměte ochranné brýle, a dávejte obrovský pozor, protože už takhle, když tam strkáte prostě šroubovák, tak se může stát, že něco proskratují. Jsem spíš jako zvědavý, co tam bude za články, jo? Jaký výrobce. Tady to jde docela slušně. Jde docela pěkně. Svěráku. Hezký, tam jsou ty NCRK. Tam jsou ty, co jsem vykuchal ještě z těch burzáckých. Tak a máme to. To bylo poměrně jednoduché. Zkusíme vyndat články. Nějako. Tady už rejpu izolaci, to není dobrý. Nic, já vás stopnu. A natočíme si, v jakém stavu jsou ty články pak. Tak po chvilce jsem dostal články ven a já už mám takový jako neblahý tušení, že budou úplně vymlácený a bude to z důvodu, že se stala závada na té desce. Ale jdeme si to ověřit, třeba se mýlím. Velice rád bych se mýlil. Jsou hodně podbitý. Tady je volt. Tady je 0,66. Tady to je úplně mrtvá. A tahle ta jediná má dobrý napětí ještě. Takže tu si zrovna vezmeme bokem.
se mi povedlo škrábnout, to teda mě mrzí. To přelepím. Takže balancér nedobalancoval. Ještě si znova změříme ty ostatní. Tady ta je teda úplně off. Tahle tam má 0,66. A tahle tam má volt. Jo, takže tuhle se pokusím zachránit jako první. A tyhle ty až naposled. Tak, pokud se nemýlím, tak tady je datum výroby a vidím tam 4.13, takže duben 2013 byl vylisovaný tenhle ten plast. Takže 5 let starý akumulátor, je to možný? Asi jo. Tak já vám ještě ukážu, jak se pokusím zachránit ten akumulátor. Zapnul jsem si zdroj, stáhnu si pochopitelně teda napětí a dám tam ukončovací kolem těch 4,2 V, jo, nejlépe takhle na začátek si tam nechám 4,1, jo, protože vím, že ta baterka je podbitá, ten akumulátor, a tady si samozřejmě nastavím proudový limit. Ten proudový limit si nastavím na opravdu nějaký miliampéry, jo, a nebavíme se tady o nějakých prostě 100 miliampérech, ale třeba tady 0,06, čili 60 miliampér, jo. Už tak je možná to docela dost a uvidíme, jak se s tím akumulátor popere, jo, takže připojuju a teďka tam mám prostě napětí 1,5 a do akumulátoru se teďka pere vlastně 0,60 milíku, jo, což je ideální stav, jo, kdyby budu ji teďka hlídat, jo, budu akumulátor hlídat a vždycky na něj šáhnu, jestli se moc nehřeje, ale předpokládám, že to bude dobrý, protože tahle tam měla necelý volt, jo, takže těch 60 mA ji neublíží. A budu čekat, až to napětí se nějak ustálí kolem těch 3,6-3,7. Možná jí dám chvilku oddych a pak ji dobiju třeba nějakým trošičku větším proudem. A můžu si být jist, že tenhle ten akumulátor, pokud se podaří nabít takhle v pohodě, tak bude sloužit ještě další roky. Nepovedlo se mi najít přesně tu stránku, jakou mi posílal jeden odběrat, a to byla superová stránka, to byly všechny typy těch akumulátorů, určitě ji dohledám, anebo jestli bude sledovat tohle video, tak nám to prosím tě hoď někde do komentáře. Ale pod označením tohodle NCR 18650A jsem našel přímo datasheet, je to výrobce Panasonic, což je super, a deklarovaná kapacita je teda 2900 mAh. Jo, a pohybuje se to od minima, což je 2950 až po 3070 mAh. Nominální napětí je teda těch 3,6 V a doporučený nabíjení, charging, 1475 mAh, opravdu tolik, po 4 hodiny. Měli by to zvládnout, jo, ale pokud ji takhle oživuju, tuhle nemocnou, tak ji nedám víc. No a to je vše. No, takže to je všechno ode mě dneska, takovýhle kratší videjko. Možná to vyjde i navíc, jo, 10 minut to má, tak to není zase tak krátký video. A budu je chtít použít třeba do nějaké powerbanky, jo, to má svůj účel, tyhle ty 18650 se na to výborně hodějí, jo, nebo do nějakých projektů. Jediná nevýhoda u těchto těch panasoniáckých je, myslím, že tam je omezovací obvod, který vlastně
to omezí ten proud maximálně na 5 ampér. Tak jsem ještě něco zjistil na internetu, takže je to skutečně tak, má to omezení 5 ampér a energii ve watthodinách podle odebíraného proudu, takže když odebíráme 0,2 ampéry, tak to má až 11 watthodin. Jo? Čím více odebíráte proudu, tím méně watthodin tam je. Jo? Při 5 ampérech tam je nějakých 8,7 watthodin. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a u dalšího videa čus.